Dobrý den, vítejte u dalšího videa projektu Metodická podpora akčního plánování PAPu. Jehož cílem je věnovat se datové podpoře a reflexi dobré praxe v území. Přičemž dneska se věnujeme jednomu z klíčových témat, který je jeden z cílů strategie 2030 a jedna z hlavních témat vlastně i dlouhodobých záměrů. České republiky a to je rovný přístup a efektivní podpora pro všechny žáky bez rozdílu. Se mnou je tady Dana Pražáková z České školní inspekce. A já bych teď jenom stručně zmínil cíle tohoto metodického videa. Chtěl bychom vás seznámit s vybranými zdroji právě pro účely tvorby dlouhodobých záměrů, či ale jiných strategických dokumentů v území. Jak už místních strategií, tak místních akčních plánů. A zároveň chceme zhrnout vybraná doporučení právě v zajištění kvalitního vzdělávání pro všechny děti a žáky, to znamená zajištění vzdělávacího úspěchu, prevence vzdělávací neúspěšnosti, tak, jak je identifikovala ve své dobré praxi na základě kritérií kvalitní školy Česká školní inspekce. A ty vstupy a ta doporučení by se měla promítnout do strategických dokumentů. Co se týká hlavních datových zdrojů, tak pracujeme s výkaznictvím Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, s jedním z realizovaných šetřeních právě pro podporu strategického plánování, který vznikl na zadání Ministerstva školství prostřednictvím realizovaného výzkumu Tačru. A dále je to, jsou to primárně data a tematické zprávy České školní inspekce, včetně těch klíčových doporučení pro kvalitu činností škol v území. Zároveň chceme připomenout a zhrnout i klíčová témata, která jsou diskutovaná v souvislosti s připravovaným dlouhodobým záměrem. Zde můžete vidět určitý přehled, který hovoří právě o tom, jaká opatření se chystají pro to, aby se dařilo všem žákům uspět v rámci vzdělávání, ať už je to metodickou podporu pro školy, které vzdělávají znevýhodněné žáky, individualizovanou podporu právě pro ně. Otázku poradenství a e, nějakým způsobem zlepšení metodické práce či podporu e, personální poradenským zařízením, jak e, právě těm školním příjmovým školám, tak i práce právě se školským poradenstvím a jeho metodickým vedením. E, bavíme se o podporu účasti žáků v předškolním vzdělávání a, a bavíme se o právě v té poslední oblasti zajištění a, těch a klíčových pozic podpůrných pro a, a všechny a žáky, kteří je potřebují. Nyní se dostanu už k těm jednotlivým datům. Vlastně ta otázka nerovností či zajištění rovného příležitosti ke kvalitnímu vzdělávání prochází celým tím vzdělávacím systémem. My se vlastně dostáváme nejprve na úroveň předškolního vzdělávání. Zde vidíme tu heterogenitu v území, zajištění kapacit právě tříletých a nebo zajištění účasti tří až pětiletých žáků v mateřské škole, přičemž základní vizualizace dat ministerstva školství z výkaznických dat, z ministerstva školství vlastně prostřednictvím prolížečky dat, těch dat, která vlastně ministerstvo má k dispozici, tak se můžeme právě podívat na to, jakým způsobem se ta situace v těch jednotlivých regionech odlišuje. I v nějakých časových řadách se na to můžeme podívat a dá se s tím efektivně pracovat. Tak, abyste mohli vy jak v čase, tak na dílčích územích sledovat tu situaci v různé granulitě. Můžeme zobrazovat i přes kraje, můžeme zobrazovat i přes jednotlivá ORP. Dá se vlastně stáhnout ten samotný obrázek, dá se vlastně pracovat i s tou jednotlivou mapou. V případě toho, že vlastně v tom dílčím kraji chcete být více přesvědčiví o tom, jak je to předškolní vzdělávání důležité, tak je možné právě vztáhnout k tomu dalšímu kritériu, které se týká vzdělávacího úspěchu. Typicky například dokončování všech devíti let základní školy a ukončení vlastně základního vzdělávání. Takže se vlastně můžeme třeba podívat na to, jaký vztah má spolu to, když žáci chodí do školek a když se nějakým způsobem daří dokončovat či nedokončovat právě vzdělávání. To základní vzdělávání, povinnou školní docházku nejenom, ale i právě plné základní vzdělání. Ten korelační graf hovoří poměrně jasně, čím vyšší je ta účast v předškolním vzdělávání, tím větší je vlastně pravděpodobnost, že ten vztah tady je, že nám žáci dokončí vlastně všech let 9. školy, těch, u těch vlastně území, které jsou třeba více sociálně komplikované, tak právě ta dobrá praxe v tom dostat děti z chudých rodin do předškolního vzdělávání je jedna z těch klíčových. Vy si můžete i vyfiltrovat vlastně ten svůj region, kdybychom chtěli se podívat na příklad na Ústecký kraj, tak to vlastně v tom můžete vidět znova ten vztah, kdy v těch regionech, ve kterých je vlastně ta účast vyšší, tak zase znova se daří třeba i tu neúspěšnost. Naopak tady outlet, je vlastně třeba Bílina, která opravdu má poměrně vysoké nedokončování základní zvlášť nejvyšší v České republice a zároveň uh, ta účast není tak vysoká, a tím pádem se nám zase zvyšuje pravě že se těm dětem nebude dařit uh, v tom základním vzdělávání. Kud skočíme dál uh, a, tak tady vyprávíme uh, příběh vzdělávacího neúspěchu. Se tady Dana Pražáková z České školní inspekce, přičemž uh, uh, tam ta data, která vlastně hovoří o tom, o, té, o tom procesu toho, kdy dítě nechodí do školy, opakuje ročník a vlastně dokončí základní školu, jsou spojená s tím, co Česká školní inspekce z pohledu kvality těch činností zdůrazňuje. To znamená, zdůrazňuje právě to, aby děti chodily do školy, aby se jim v těch školách dařilo, aby zažívali úspěch. A o tom v těch doporučeních asi dále ona bude mluvit. To, co je ale klíčové, je ta možnost vizualizovat ta data, vidět je vlastně v tom kontextu. Tady to jsou agregovaná data právě České školní inspekce za 6 let inspekčního cyklu, která hovoří o tom, jaká je míra právě zameškaných, omluvených i neumluvených hodin po těch jednotlivých územích. Opět se dá vlastně agregovat, co se týká základních škol, dá se agregovat na různé územní jednotky. Vyskočím dál, nedokončování dalších výrazných indikátorů právě úspěchu či neúspěchu těch žáků a právě těch opatření, která by měla měli měli strategické dokumenty podporovat či rozvíjet, to znamená prevence toho, aby se žákům opravdu podařilo vlastně dokončit všech v těch devět let základního vzdělávání a mohli pokračovat na střední školu v tom plném rozsahu, to znamená s tou maximální obrovou nabídkou a snaze o tom, aby uspěli i na tom vyšším stupni vzdělávání. Vidíme, že v některých regionech, těch typicky hodně sociálně zatížených uh, územích, uh, jako je Ústecký kraj, Moravskoslezský kraj či Karlovarský kraj, uh, je ta situace vlastně uh, z hlediska srovnání uh, nejkomplikovanější. A na druhou stranu existují území, ve kterých se daří vlastně tu sociální komplikovanou situaci překonávat. Jedním z příkladů zajímavé praxe z těch jako zatíženějších území je například Litvínovsko, ale i Krnovsko. To jsou ty území, kde se nějakým způsobem daří tou koordinovou strategickou prací pomáhat tomu vzdělávacímu úspěchu. Speciální vzdělávací potřeby, je diagnostikované právě z důvodu kulturního prostředí a jiných životních podmínek po těch jednotlivých obcích rozšířenou Osobností. Jedna z věcí, která se zavedením inkluzivního vzdělávání a změny legislativy a podpůrných opatření jako nástroje pro podporu úspěchu všech žáků právě těch se speciálními vzdělávacími potřebami, tak nám ukazuje, že ta míra toho využívání diagnostiky a vlastně přidělování podpůrných opatření na základě právě toho sociálního a kulturního znevýhodnění či odlišnosti právě toho prostředí a těch podmínek je velmi odlišná i napříč těmi regiony a my vlastně můžeme skutečně vidět některé z těch území, která se mluvil o tom Litvínovsku, vlastně tenhle ten druh podpory využívají maximálně, což se nám pak přetavuje i do právě využití těch podpůrných opatření, však a personální, kde u toho Litvínovska my můžeme vidět skutečně, že ten počet žáků na jednoho, například asistenta pedagoga, je poměrně nízký, zma daří se jim vlastně jako velmi výrazně využívat tohle to podporné opatření a my to pak vidíme i v datech, které se týkají třeba právě omluvených hodin, opakování ročníků, nedokončování základního vzdělávání na tom území. Mohla bych ještě doplnit jedním z takových velkých asi úkolů, který před naším systémem stojí, je vlastně sjednocování praxe, diagnostické praxe, školských poradenských zařízení, protože se ukazuje, že ne všude by stejní žáci byli nebo děti byly diagnostikováni se stejným výsledkem, což samozřejmě je něco, na čem je potřeba, na čem je potřeba pracovat. A třeba kraje jako zřizovatelé školských poradenských zařízení by takový, takovýhle úkol si také mohli, mohli, vzít za svůj. Protože ta odlišná praxe samozřejmě může v některých případech vést ke zvyšování takových těch nerovností a hlavně nespravedl nespravedlivosti, ve, v rámci vzdělávacího systému. Školit si často stěžují, že pro ně může být obtížné diagnostikovat žáka e, s, se sociálním znevýhodněním, tak i k tomuhle už e, se jde na pomoc. E, teď aktuálně je připravena metodika, kterou připravil pan docent Němec z Karlovy univerzity nebo pod jeho vedením byla připravena právě k tomu, pomůcka, která má vlastně upozorňovat školy na to, jak, jak vlastně si takových žáků všímat na základě vlastně jakých indicí. Což předpokládáme, že povede také právě k tomu, že těm žákům se dostane a dětem se dostane patřičná podpora. A pak nás na naučení doplní těmi dalšími opatřeními, které jsou potřebná, ale ta role jako školských poradenských zařízení je v tom klíčová, to znamená, může velmi výrazně na pomoci právě zajištění těch podpůrných opatření pro školu, nastavení vlastně těch strategií k tomu, aby to dítě mohlo uspět. Já když se posunu v tom našem povídání dál, tak jenom z klíčových opatření je skutečně ta výrazná personální podpora. Tohle to jsou data, která už hovoří o školách, které nemají k dispozici speciálního pedagoga. Tady se pořád mluví, koukáme na základní vzdělávání, kdy opravdu můžeme vidět, že v některých těch územích se jako daří tu personální situaci ve právě dostupnosti školního poradenství více kompenzovat nebo ten systém, který ministerstvo školství nyní připravilo a od vlastně školního roku 2023 se realizuje, to znamená nějaká systemizace těch pozic, nějaká snaha o to, aby byly institucionalizovány v rámci pořád ještě financování z ESIF. Uh, tak uh, nám pomaličku do toho systému nabíhá. My vlastně vidíme v průměně těch datech to, že se uh, pomalu jistě začínají nám uh, uh, nějakým způsobem naplňovat uh, ty, uh, ty, potřeby těch škol uh, v, této, v této věci, ale je klíčové a to je klíčová role krajů nebo dalších zřizovatelů v tom, aby v případě vlastně nutnosti nějakým způsobem dofinancovat nebo kompenzovat to zajištění personální nebo něco organizovat v emoci, tak je velmi, velmi důležitá. V podstatě i ze zkušeností těch světlých území, to znamená těch území, ve kterých jako dochází k tomu, že ty, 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 jako to personální zajištění těch poraden, po, Školních poradenských pracoviště větší, tak tam můžeme vnímat i příklady dobré praxe, a už jde o Tišnovsko nebo třeba Rožnov pod Radoštěm, ve kterém ten zřizovatel aktivně vstupoval, nebo popřípadě případě místní akční plán a maska, která ho realizuje, vstupovala vlastně do toho aktivního vyhledávání těch podpůrných pozic a jejich jako zajišťování, popřípadě případě metodického vedení, což mi přijde velmi žádoucí. A vlastně, pokud by se tady to vlastně podařilo na všech těch územích, tak je to rozhodně ten příklad dobrý praxe. Já bych ještě doplnila jednu věc, samozřejmě jedna věc je vůbec do škol ty specializované pozice dostat a druhá věc je maximálně využívat jejich potenciál. Neustále se mluví o tom, jak pro učitele nebo ředitele je je důležité sdílení dobré praxe, nějaké síťování, tak v tomto ohledu je dobré nezapomínat ani na ty specializované pozice, protože často jsou třeba speciální pedagog nebo školní psycholog je pozice ve škole osamocená. Často většinou tam nemá nikoho dalšího s té stejnou pozicí a vlastně třeba místní a krajské akční plány nebo větší zřizovatelé mohou vytvářet platformy nebo příležitost pro to, aby se tito lidé mohli setkávat. Tato dobrá praxe v území jsme už dlouhodobě identifikovali například na Ostravsku, kde je opravdu jako velmi intenzivně systémový projekt, tak v městské části Ostrava poruba, tak vlastně na celou ostravské platformě, kdy se skutečně ty podpůrné pozice, jde o psychologii speciální pedagogy, asistenty pedagoga i sociální pedagogy, jako jednotku, která je tam velmi intenzivně pilotována, se právě metodicky setkávají, vedou, je tam intenzivní vlastně i jako podpora zřizovatele v tom, aby vytvářel ty podmínky a zároveň zaplatil toho průvodce, toho metodika, který se tomu věnuje podobně na Litvínovsku, podobně například na Otrokovicku, kde vlastně tohle tu roli hraje samotné město Otrokovice, školský odbor, který se snaží dlouhodobě zajistit ty pozice a nějakým způsobem metodicky pomáhat tomu setkávání a, a, a tak dále. Tak jsou nějaké příklady přímo z území, které jsou inspirativní a mohou být přenositelné dále. Pokud se ještě podíváme na jeden datový zdroj, tak v rámci šetření, které realizovalo ministerstvo školství na všech školách, které vzniklo v rámci v rámci vlastně výzkumné podpory z Toucher, prostřednictvím programu Beta 2, tak vznikly některé vznikly některé datové sady, které hovoří právě o tom, jak je využívána podpora, která kompenzuje ty určité ekonomické bariéry pro ty žáky. Tady vidíme mapu v tom, mapu škol, které pravidelně vlastně hradily obědy žákům, tady opět za základní školství. My se ale můžeme vlastně podívat na to, že ta vizualizace těch dat nemusí hovořit jenom o vlastně základních školách, Můžeme se vlastně podívat i na to, jak je to na jiných, na jiných stupních či úrovních vzdělávání. Tady ta, to zpracování dat je na kraje. Vlastně jako vidíte, že třeba 14 krajů, respektive středních škol hradí nebo pravidelně hradí vlastně obědy na území daného kraje. Naopak vlastně třeba v některých těch územích je to menší počet. Samozřejmě to vždycky souvisí s tou sociální situací v tom regionu asi opět z hlediska té dobré praxe mě potom doplní v té naší doporučovací metodické části Dana Pražáková, ale přesně ta dostupnost a vlastně ta bezbariérovost je jedním z nástrojů, jak vlastně zvyšovat pravděpodobnost dělacího úspěchu a nějakým způsobem zajistit a preventovat ten neúspěch, to znamená, aby ti žáci se udrželi v tom vzdělávání a zažívali v něm, zažívali v něm nějakým způsobem pravděpodobnost úspěchu a nějaké kvality. Tady to je poslední slide předtím, než předám slovo Daně. V zásadě zhrnuje, spíše ilustruje tu sociální skladbu a tu komplikovanost vlastně nějakého sociálního složení žáků v těch jednotlivých školách, přičemž se koukáme na výsledky vlastně testování v devátých třídách v roce 2023, které realizovala školní inspekce a koukáme se na na to, jakým způsobem je vstažen právě socioekonomický status, to znamená jaké sociální zázemí a výsledek školy. A vidíme v tom, že vlastně nám víceletá gymnázia koncentrují opravdu ty žáky, kteří jsou z těch méně sociálně komplikovaných prostředí a rodin. Ale naopak, a můžeme to vidět, je zde také mnoho škol, které ač mají základní školu, ač mají vlastně tu sociální skladbu úplně stejnou, tak dosahují buď stejný výsledků jako gymnaziální, jako víceletá gymnázia a, což je velmi klíčové a zároveň, a to co je klíčové, jsou zde, je zde mnoho škol, které mají žáky, které jsou komplikovanější z hlediska jejich sociálního zázemí, ale zároveň dosahují úspěchu. To znamená, ta škola je z hlediska kvality činností nějakým způsobem schopna vytáhnout nahoru, vlastně realizuje takové věci, které ty žáky z hlediska výsledků opravdu posouvají srovnatelně a kompenzují třeba tu jako složitější sociální situaci, ze které, to prostředí, ze kterého oni procházejí. A tady už bych dal, myslím, že možná Dana chce doplnit a pomaličku bych jí předal slovo i v té části její prezentace. No, tak vlastně toto šetření, které bylo realizováno minulý rok, tak poprvé v sobě neslo vlastně plošně dotazník pro žáky, který zjišťoval i, řekněme, jejich právě socioekonomické zázemí. Samozřejmě mohlo to vyvolávat různé kontroverze, nicméně potřeba si uvědomit, že jsme byli už téměř poslední země, která to vlastně takhle plošně nezišťuje A díky tomu my jsme schopni jako Česká školní inspekce poskytnout školám vlastně takový realističtější obrázek porovnání, kdy oni dostávají, každá škola má k dispozici report výsledkový a může se právě porovnat se školami, které vzdělávají žáky s tím podobným sociálním zázemím. Protože samozřejmě by nebylo fér, pokud bychom mezi sebou porovnávali třeba školu, která je poblíž sociálně vyloučené lokality nebo asilového domu, a zároveň se školou v nějaké pražské vilové čtvrti. Takže vlastně i na toto nyní umíme reagovat a školám vlastně tyhle informace poskytnout. Konec konců z té první části prezentace. Vyplývá, že Česká školní inspekce sbírá velké množství, velké množství dat, řadu z nich právě tady Karel představil a využil v rámci těch mapek. V posledních letech jsme ale začali vlastně zpracovávat i jiný druh tematických zpráv a sice takový, že se soustředíme na nějaké kazuistiky a na popis vlastně příkladů dobré praxe a inspirace. Tady bych představila ty tři zprávy a část, jenom malou část doporučení se z, z, těchto třech zpráv, které právě vychází z kazuistik a vždycky popisují nějaké společné znaky, které mají konkrétní nebo které mají školy, kterým se úspěšně daří třeba vzdělávat žáky v nematuritních oborech středních škol, nebo kterým úspěšně daří vzdělávat žáky právě ve školách, které se vykazují vyšším podílem těch sociálně znevýhodněných žáků. A ta prostřední zpráva tedy popisuje nějaké obecné znaky těch obecně úspěšných základních škol, kdy ne všechny z nich bychom zařadili k těm spíše sociálně znevýhodněným. Speciálně tyto zprávy vlastně doporučuji a minimálně v rámci závěrů a nějakých zhrnutí využít při tvorbě strategických dokumentů, protože obsahují už velmi konkré, opravdu velmi konkrétní zjištění a, zjištění a doporučení. Mimo jiné, také vlastně odpovídají na to, co bychom mohli nazvat takovými častými vzdělávacími stereotypy. Jedním z nich, mluví se o tom teď i s nástupem vlastně nového pana ministra, kdy se začalo hodně mluvit o tom, že odklady školní docházky jsou vlastně v České republice element, který se naprosto odlišuje od jiných vyspělých vzdělávacích systémů. Máme jich prostě více než 20 v rámci té populace a třeba naše sousední Slovensko i má 3 a neexistuje žádný jako objektivní důvod, proč Česká republika se v tomto tak vyčlenuje. Přitom zdat vyplývá, že to je strategie, která může být výhodná na úrovni jednotlivého dítěte, jako řekněme jeho rodiny. Také se souvisí to mimo jiné s tím poradenským systémem, protože se ukazuje, že rodiče jsou velmi silný element, který na toto působí. Další takovou strategií je, kdybychom měli menší třídy, tak by výuka byla kvalitnější. Aktuálně zpracováváme vlastně takovou analytickou zprávu, která vlastně naznačuje, že toto není žádný silnými daty podložené tvrzení. V některých případech to může být výhodnější, v jiných naopak ne. To samé jsou homogennější třídy, protože homogennější třída samozřejmě, pokud vzděláváte žáky pouze nadané, pouze motivované, pravděpodobně se vám bude v té třídě pracovat lépe, ale potom to znamená, že v nějaké jiné třídě budete potřebovat učitele s výrazně vyššími kompetencemi. A často se ukazuje, že právě nejlépe kvalifikovaní kantoři učí v těch jakoby nejvíce zvýhodněných školách, jako jsou třeba víceletá gymnázia. Navíc, pokud učíte homogenní třídu, nenutí vás to vlastně využívat nějaké e, nové metody práce. Je mnohem jako pravděpodobně šance, že skončíte v nějakých svých stereotypech výukových. Podobné tvrzení. Čím více budou žáci v hodinách aktivní, budou e, hrát různé hry a podobně, střídat aktivity, tím dosáhnou lepší vzdělávacích výsledků, tak toto naše data také, tak to jednoznačně nepotvrzují. Ukazují, že spíše dobrá je jakási vyrovnanost mezi třeba částí, řekněme, výkladovou a tou částí aktivizující. A čím více znevýhodněné žáky učitelé učí, tím více by na toto měli pamatovat. Protože určitá struktura ve výuce vytváří také bezpečí a hranice. A žáci, kteří jsou třeba z více deprivovaného prostředí, právě to bezpečí e, potřebují. Ale samozřejmě nezbytnou ingrediencí k tomu je vztah učitele k žákům. To je samozřejmě bez debat. Nadaní si zvládnou poradit sami, takže až tak se s nimi ve školách zabývat nemusíme. E, k tomu existuje samozřejmě i tematická zpráva, jak jsme na tom s podporou nadaných a jak bychom případně, kam bychom měli směřovat v tom zlepšování. Častým stereotypem, který bohužel slyší inspektoři na vlastně denním pořádku, no to víte, ten materiál, co u nás máme, nevím, jestli si dokážete představit, jak se dá materiál vzdělávat. Materiál se většinou dá spíše obrábět, ale těžko vzdělávat podobnou větou, to je možná na odlehčení, je no to škoda, že jste přišel dneska, teď mám zrovna tu nejhorší třídu, to kdybyste tu byl ve čtvrtek, to by byla jiná. Tak taky to vypadá, že vlastně inspektoři se z nějakých neznámých důvodů vždy strefují do těch nejhorších tříd na školách. No a posledním stereotypem, který zmiňují problém, jsou rodiče a zázemí žáků. Řada zemí už si uvědomila, že rodiče je potřeba po rozpolupráci získávat a nikoliv na ně neustále valit požadavky, jako už jste četli, vy, probrali jste, vy procvičili jste násobelku, jak to, že jste neprocvičili, nekoupili bačkůrky, cvičební úbor a podobně. Jsou rodiče, kteří jsou v tak obtížné životní situaci, že... Jejich kapacity na toto jsou velmi omezené. A pokud jim budeme pouze vyčítat, těžko je získáme na svou stranu. Pro tohle všechno, aby to bylo možné realizovat, je ovšem naprosto klíčový ředitel školy. Zřizovatelé, zejména ti velcí zřizovatelé, kteří na to mají kapacity, by měli věnovat hodně pozornosti tomu, vyhledávat potenciální dobré budoucí ředitelé. Měli by pečlivě vybírat. A když už je vyberou, měli by je nějakým způsobem podporovat a nenechávat všechno jenom na té škole. Víme, že školy mají u nás vysokou míru autonomie, ale často chybí podpora. Byť v posledních letech se ta situace mírně zlepšuje. Ze všech těch tematických zpráv, které jsem tu krátce představila, vyplývá, že klíčová je spolupráce uvnitř školy, spolupráce s rodiči a spolupráce se všemi různými partnery v rámci komunity, podniků v okolí v nezisku, anebo i vysokých škol, pokud se ty školy nacházejí ve větších městech. Tohle všechno vyžaduje, aby to byl schopen ředitel zajistit, vyžaduje to od něj značnou míru kompetencí, zejména těch manažerských. Tady jsou vyjmenovány opravdu jenom některé z nich podporovat respektující komunikaci ve škole, schopnost a ochota ředitele delegovat, delegovat některé činnosti mimo jiné i proto, že pokud pracujete ve škole, která má právě žáky s, s těmi jako vyššími s vyšší mírou podpory, tak hrozí riziko přetížení klíčových osob v té dané škole, tak jak na to upozorňovali právě zejména ředitele, ale i učitele v těch školách, které Česká školní inspekce, řekněme, zkoumala a nebo nějakým způsobem blíže popisovala. Poslední takovou kompetenci, kterou bych tady ráda zdůraznila, je vlastně ochota k nějakému pedagogickému optimismu, což je pedagogický nebo akademický optimismus, to je popsaný koncept, který v našem systému poprvé popsala paní docentka Jana Straková. Ale není to vlastně nic složitého, jak říkáme, není to prostě žádný temelín. Jde v podstatě o to, že e, učitelé a ředitelé věří, věří těm žákům do značné míry, věří i těm rodičům, že ať to možná vypadá v danou chvíli tak, jak to vypadá, tak ale přece jenom těch žácích je nějaká míra ochoty e, se učit nebo spolupracovat. Skoro, že řada těch dětí nebo žáků vlastně nikdy ten vzdělávací úspěch nezažila, takže je potřeba nejdřív popřemýšlet, jak to zařídit, aby třeba i poprvé v životě na střední škole žáci ten úspěch zažili. Já jsem chtěl Danu doplnit v tom, že právě akademický optimismus, respektive i jako prevence tzv. akademické marnosti, to znamená, jako, že si žáci třeba nevěří opravdu v tom, že můžou vůbec ve škole uspět, tak tyhle ty indikátory jenom faktory ale patří k těm největším vysvětlením a nástrojům k tomu, jak zvyšovat zlepšovat vzdělávací výsledky žáků. Spolu s dalším aspektem, který asi Dan zmíní, a to je nějaká jako prostředí kolektivního učení. To jsou právě ty věci, které velmi výrazně pomáhají všem těm žákům úspět. A jedna malá věc, kterou jsem chtěl doplnit, byla, protože ta věda míří vlastně na tu zřizovatelskou roli v tom duchu podpory ředitelů škol ve vyhledávání výběru. Ta tradice vlastně nějakého strukturovaného dialogu mezi zřizovatelem a řediteli v tom českém prostředí je ve vývoji. My vlastně pracujeme opravdu jako na tom, aby se nějak sjednotil ten metodický pohled na to, jak pracovat vlastně jak s výběrem ředitelů škol a těmi nástroji, které jsou efektivní, nějaký příklad, například jeho moravského kraje, který změnil svůj přístup k tomu, ke zadání vlastně dává, jak otvírá tu možnost se účastnit vlastně v těch výběrových řízeních a je posuzuje. Ten druhý aspekt je vlastně zaměření právě na zlepšování té práce na výběru a vlastně práci s ředitelem škol strategické vedení škol ve vztahu s řizovatele. A ředitele školy samozřejmě v tom našem rozdílném systému je velmi obtížné chtít pro starostech malých obcí, aby vlastně vedli nějaký systematický dialog s panem ředitelem, s paní ředitelkou. Zde je důležité do budoucna pracovat na tom, aby měli nějakého aktéra nebo nějaký metodickou podporu v tom, aby ta role byla zaručená, Ale to, co je určitě důležité, je, aby jsme se učili, jak tu věc dělat, ať už metodickými materiály, které vznikly například v rámci projektu střední článek podpory, metodika odměňování hodnocení ředitelů škol, učená zřizovatelům škol, anebo dobrá praxe přímo z území, velmi výborná praxe například právě z Ostravy Poruby a vlastně role zřizovatele v tom, jak vlastně pracovat s tím, jak Strategicky podporovat své ředitele škol. To jsou ty příklady, ke kterým je možné se nějakým způsobem vázat. Teď se vlastně vracíme zase k nějakým doporučením z těch našich tematických zpráv, která směřují už více jako přímo do školy, ale vlastně území mohou vytvářet i nějaké právě platformy, kde se tenhle ten obsah diskutuje napříč školami. Školy mají k dispozici od. České školní inspekce značné množství dat mají k dispozici takzvané reporty, kde mohou vlastně získat poměrně podrobné informace třeba z toho testování. V listopadu minulého roku proběhlo testování čtenářské gramotnosti i na středních školách. Byly vlastně o testování žáci druhých ročníků středních škol a tato data poskytnou tedy cené informace právě i středním školám z obory nematuritními protože do, do téhle doby jsme vlastně tak podrobné informace o, o, nich, o nich neměli. Proč zdůrazňuji tu čtenářskou gramotnost? Ona obecně bude silně souviset, s, řekněme, s informační gramotností a s mediální gramotností a to je něco, v čem by určitě se stálo za to, aby se vzdělávali i žáci, kteří budou pracovat v praktických profesích, protože každý občan má třeba volební právo, nebo se musí rozhodovat, musí pak rozhodovat v rámci nějakých svých třeba finančních strategií a podobně. A je proto vhodné, aby i žáci v nematuritních oborech měli příležitost tyhle ty dovednosti získat. Nic nového pod sluncem je práce s pravidly. Pokud chceme snižovat riziko studijní neúspěšnosti, je potřeba být důslední. Ta pravidla je dobrá, když jsou aspoň částečně vydiskutována, proto také podporujeme třeba práci žákovských samozpráv, parlamentů nebo různých podobných skupin, které umožňují vtahovat žáky nejenom do toho vzdělávacího procesu, ale vlastně i do toho výchovně vzdělávacího procesu. Individuální konzultace a doučování, které vychází z diagnostiky vzdělávacích problémů a potřeb žáků, Čili primárně to nemusí být jako doučování například k přípravě na přijímací zkoušky, ale doučování i pro žáky, kteří třeba zatím, kteří se neplánují konat přijímací zkoušku na střední školu. Samozřejmě toto se lehko řekne, těžko dělá a školy, které mají vlastně více těch žáků, více znevýhodněných, tak opět zdůrazně, že jsou na ně kladené výrazně vyšší, vyšší nároky a toto by měl zřizovatel i si zvědomovat a vytvářet pro ně větší podporu. No a na úrovni středních, středních, škol je ještě vhodné mluvit o té prostupnosti studia, přestupu mezi obory. Zároveň se teď s nástupem pana ministra Beka rozbíhá i diskuze o nějakém přinastavení středního odborného vzdělávání a vyšší mu zastoupení té všeobecné složky. Takže to je k diskuzi samozřejmě, jak se ta situace bude vyvíjet. Jak jsem mluvila o těch učitelích, kteří vzdělávají více znevýhodněných žáků, tak je zřejmé, že oni mají jednoznačně vyšší pracovní zátěž. Není to tak, že učitelé na víceletých gymnáziích jako na tom byli hůře než uh, učitelé, třeba právě, kteří vyučují uh, ve školách, kde jsou spíše žáci, uh, kteří nesměřují k nějakým akademickým profesím. Samozřejmě za předpokladu, že si zachovají ta vysoká očekávání. To je ten, jak jsme mluvili o tom optimismu pedagogickém, tak s tím. Uh, Konceptem Souvisí také to, že nerezignujeme na to, že žád, naši žáci se nic nového naučit nemohou, ale že vlastně od nich očekáváme, že v rámci svých možností se vždycky budou posouvat. Z těch našich zjištění víme, že učitelé na těchto školách mají vlastně vyšší, mnohem vyšší podíl pracovních činností v rámci nepřímé pedagogické činnosti. Jenom si představte nutnost komunikovat. Ve škole, kde je nutné komunikovat třeba s ospodem, s policií České republiky, komunikovat s rodiči nebo zákonnými zástupci, kteří třeba nejsou příliš ochotní nebo schopni se školou spolupracovat. Tito učitelé musí hledat jakoby mnohem větší míru nadšení. Ředitelé by měli vytvářet podmínky proti vyhoření. Jedním z těch možností, jak to dělat, je pečovat o spolupráci a kvalitu vztahu mezi učiteli a otvírat se vůči inovacím. Protože z mezinárodních šetření vyplývá, že vlastně čím více ta škola je otevřena k inovacím, tím více práce ve škole učitele baví. V posledních letech se zejména asi v souvislosti s pandemí, ale i s válkou na Ukrajině, Začalo hovořit o wellbeingu. Rozhodně je to, je to koncept, který nepovažujeme za nějaký módní výstřelek, který tu dnes je a za rok nebude. Naopak, pokud se podíváte do kritérií kvalitní školy, který využívá Česká školní inspekce, tak tam vlastně všechny podstatné aspekty wellbeingu, v těch jednotlivých kritériích objevíte. Ať už se jedná o fyzický well-being, kdy se mluví o třeba bezpečí žáků, ať už se jedná o kognitivní, kdy máme celou oblast zaměřenou na kvalitu výuky, ale i třeba duchovní, kdy máme kritérium zaměřené na nějaké hodnoty, angažovanost a podobně. Podobně, když se v kritériích mluví o respektující komunikaci a psychickém bezpečí o tom, aby žáci měli možnost spolupracovat, tak podporujeme aspekty emočního a sociálního well-beingu, nebo ty aspekty, které souvisí s emocemi a sociálním. Dneska se o některých žácích nebo dětech, studentech mluví jako o takových křehkých květinkách, je otázka, jestli s tím něco školy mohou dělat. Každopádně ale je dobré, aby na to nějakým způsobem reagovali. Minimálně v tom, že učí žáky, aby si uvědomovali své negativní pocity. Učí žáky, aby ale s nimi uměli i konstruktivně pracovat. A učí žáky k respektu, například k respektu k jinakosti. Čili je to něco, co sice se zdá, že ubírá čas k učení se těm vážným oblastem vzdělávání, nicméně data opět ukazují, že pokud investujeme, investujeme do těchto takzvaně měkkých záležitostí, pravděpodobně zlepšíme i vzdělávací výsledky. Zde konkrétně je vidět nějaký vztah mezi právě tím pociťovaným well žáků a bodovým ohodnocením čtenářských dovednostech. Ale, ale tak to by šlo samozřejmě uvažovat i v jiných aspektech, jako je práce s chybou nebo další vlastně aspekty toho školního života. Blížíme se ke konci té prezentace. Tady vlastně zaznívá vše, co jsme si už nějakým způsobem řekli. Když vlastně jsme teď rozebírali ten well-being, tak právě jsme mluvili o tom, že je důležité se soustředit na všechny možné aspekty ne, nevybírat si třeba jenom jednu strategii, já nevím, budeme soustředit se třeba jenom na doučování a neřešit, jak komunikujeme s rodiči nebo co se děje v té každodenní práci učitele, nebo jak třeba komunikuje, řekněme, paní ve školní jídelně. Zároveň je vhodné umožnit žákům, aby ve škole trávili více času. A to zejména těm žákům sociálně znevýhodněným, protože jejich rodiče mají menší možnosti jim třeba zaplatit kroužky, základní umělecké vzdělávání a nebo nějaké sportovní aktivity. O wellbingu jsme mluvili, jenom zdůrazňuji, že nemluvíme jenom o wellbingu žáků, ale také učitelů a dalších pracovníků školy. Protože je spokojený učitel, má mnohem větší šanci, že také bude učit spokojené žáky. Ke zřizovatelům je znovu apel neponechávat vlastně tu, to vzdělávání zejména těch znevýhodněných žáků jenom na jedné škole, třeba v rámci obce, s vidinou toho, že si zjednodušíme život pro všechny ostatní. Mimo jiné, protože tito žáci vám pravděpodobně v té obci zůstanou. A bylo by vhodné, aby byli dobře připraveni na ten život, jak občanský, tak samozřejmě i ten pracovní a osobní. No a pak jsou samozřejmě řada úkol pro ministerstvo školství. Ty tady ani nebudeme, nebudeme opakovat. A přejeme ministerstvu školství, aby se mu dařilo ta opatření nějakým způsobem naplňovat. A vám, aby se vám podařilo sepsat nejenom dobré dokumenty, ale i potom je implementovat. Co myslíme touhle větou, že všude lze najít příklady inspirativní praxe? My nemusíme hledat ideální jednu ideální školu, ale můžeme se dívat na různé aspekty práce školy a možná objevíme jeden aspekt ve škole A a druhý aspekt třeba až ve škole L, ale pravděpodobně na každé, tak jako na každém člověku asi lze nalézt něco dobrého tak na každé škole. Moc rádi bychom, abyste se právě tady tímto poučením, to znamená, že vlastně v každé té škole, v každé té činnosti, v té situaci, v každém tom místě je určitě nějaký základ toho, na čem se dá stavět a na čem se dá, co se dá rozvíjet. Zároveň vás tady těmi všemi tezemi, doporučeními i těmi daty vedeme k tomu, aby byla podpořena určitá kultura práce a spolupráce těch aktérů na řešení těch problémů a zajištění právě vzdělávacího úspěchu pro všechny děti a žáky. Že vám moc děkujeme za pozornost a těšíme se ještě při dalším videu. Mějte se na sklon.